Vážení posluchači a fanoušci kapely TDC, ať už stávající nebo třeba i noví, zdravíme vás od druhého dílu našeho podcastu, kde vám představujeme, jak jsme došli vlastně k albu, dvojalbu Rádiové hity. Ze studia Točník vás opět od mikrofonu zdraví Kuba Vaňas a Petr Harmáček. Ahoj všem, čau. Minule jsme si povídali o tom, vlastně probrali jsme nějak historii kapely a jak jsme se dostali vůbec k tomu, vlastně do té fáze, že budeme tohleto nahrávat. Myslím si, že jsme možná mohli ještě zmínit jednu věc, že vlastně původně jsme to neplánovali jako dvojalbum, že jo? Původně jsme právě za tu dobu i covidu, i toho, co bylo předtím, prostě od doby Funk You, jsme tak nějak jako udělali docela dost písniček i na těch soustředěních, že jo? A jak už jsme mluvili o Prachovských skalách, pak jsme byli ještě jednou v Cítolibech u Loun, tam to bylo taky zajímavý, že jo? O tom si řekneme, to je přesně to, co se bude týkat dnešního dílu. Ale nějak jsme zjistili, že máme vlastně 16 písniček a chtěli jsme z toho udělat album a pak jsme si řekli, jestli to vlastně není na to album moc, 16 věcí, viď? No, tak byla tam ta různorodost, hlavně taky těch groovů některých, bylo to a přece jenom já ještě jsem trošku odchovaný tím, že vždycky to album by mělo být v něčem jednotný. A když jsem si postavil některé věci vedle sebe, tak jsem si říkal, ty bláho, to vůbec jako teď skončí prostě tady ta písnička a začne něco jiného, tady to, a to je přece úplně z jiného světa, to přece jako nejde. No, takže to byl jeden z těch důvodů, proč vlastně jsem se pak jako nějakým způsobem rozhodl a je fajn, že jsme se na tom shodli všichni společně. Udělat to na dvě různorodý alba, ale vzhledem k tomu, že to vzniklo tak najednou, tak to dostalo ten zastřešující název Rádiové hity, volume 1 a 2. Jo, my jsme totiž původně nějak si říkali, že by to bylo kolem, já nevím, kdy to bylo, no 2022 to muselo být, jo. Tak už jsme věděli, že to budou dvě alba a teď jsme přemýšleli, jak se budou jmenovat a jedno jsme si říkali, že bude Sláva vítězům a druhý Čest uraženým. No jo. A pak ale začala válka na Ukrajině a začali jsme si říkat, jestli ono to není takový moc jako, jestli to není blbý prostě najednou tady mluvit o vítězech a poražených uražených, protože no prostě jako blbej kontext a no. No prostě vlítly tam ty hajzlové a vypadalo to fakt, že po té Ukrajině za dva dny bude prostě nezbyde ani vlajka. No, takže, což se naštěstí nestalo. No ale vzhledem k tomu, že jsme s to měli fakt jako depku, tak jsme si říkali, že takhle prostě to album přece nazvat nemůžeme, protože to prostě by nebylo tak moc. No. No takže jsme si říkali, že vlastně zastřešující název bude Rádiové hity a číslo 1 se bude jmenovat Neříkej top, dokud ti nepřeskočí. A o tom albu dneska budeme mluvit. Ty specifika toho alba jsou asi jasný, že o tom už jsme mluvili. Je to takový jako moderní synťákový zvuk. Vybrali jsme vlastně z těch původních 16, co jsme měli, tak jsme vybrali 10, který by se do tohohle hodilo. Že jsou tam Nikdy sám, Žádlivá, Discomen. Všechny takovéhle věci, kde je vlastně i dost jako programingu. No a řešili jsme, kdo by to dělal zvukově a přemýšleli jsme samozřejmě nad různýma jménama, se kterými jsme dělali i který by se dali vyzkoušet. A nějak jsme nakonec skončili u Ondry Žadkuliaka, protože vlastně tenhle ten moderní nebo současný zvuk se nám od něj líbil nejvíc, jo? Tak jsme ho oslovili, nebo ty oslovili. Hlavně tam byla dobrá i ta jeho zvuková architektura v tom, že vlastně mu pošleš nasemplovaných prostě 110 stop a on to prostě dokáže dobře učesat a častokrát i ti třeba zavolá a říká, hele, tohle zvukově si prostě příčí, tak prostě pojďme se vybrat buď tenhle zvuk, nebo tenhle zvuk. Ta spolupráce s ním byla samozřejmě výborná a jsem rád, že jsme do toho šli, protože jsme z toho dostali ten zvuk, nebo ta vize, která byla, tak rozhodně byla naplněná, kterou jsme chtěli. No. Jo, přesně tak. No, to je vlastně jako jedno to specifikum toho alba. Další specifikum je, že jsme tam měli hosty, že jo? Nebo hostky, jak by se dalo říct. Hostky, ano. Ale tak hosty taky, Míša, že jo? No, Ježišmarja, samozřejmě. A Rockstar, že jo? Rockstar. To je pravda. Měli jsme tam vlastně docela dost lidí přizvaných a v tom je to taky vlastně dost rozdílný od dalšího alba. Nebo Xindl X napsal text, že samozřejmě, třeba taky. Přesně tak. No tak si to vezmeme po pořadě, že jo? Tak Xindl X napsal text k písničce Láska v karanténě. V minulém díle jsme se
o to trošku otřeli i čím to bylo inspirovaný jakou dobou, že jo? Protože no. V době, kdy já jsem jezdil k tobě do studia, tak jsme byli samozřejmě i v kontaktu s Ondrou. Mm-hmm. Museli jsme dělat nějaký papíry na to, abych vůbec mohl jako jet z Prahy na točník, aby jsme tady mohli vlastně pracovat. No a v této době vlastně vznikla i ta Láska v karanténě, to byla jediná, kterou jsme vlastně do té doby nehráli naživo, v tu dobu, že jo? Když jsme už to nahrávali, to byla první, kterou jsme ještě naživo nehráli. To jsme ještě naživo nehráli a bylo to tak, že Ondra nám napíše text a on byl v tu dobu byl na Tenerife, má ještě byt na Tenerife a napsal mi, jaký témata bychom si představovali, ať třeba ho zkusíme inspirovat nějakým tématem. Tak já než jsem mu stihl napsat ty témata, jaký si představujem, tak on se šel s kytarou projít po pláži a já jsem mu teda psal, hlavně to nepiš o covidu, no, tak to napsal Láska v karanténě. No, což je taky jeden z důvodů, proč tu písničku vlastně už naživo nehrajem, co? Že už jako nechceme moc jako vzpomínat na tuhle dobu. Je to taková momentální nálada v tu dobu, emoce a skvěle napsaný text od Ondřeje Látka, což je Xindl X, vlastně občanským jménem. A taky super kytarový solo od Krištofa Tomečka, teda musím říct, protože to je tak krásně vystavený a hrozně tam patří. Jo. Není to taková ta hudební onanie, jak někdy prostě bývá, ale to je prostě solo, který je úplně výborný. Naprosto součástí písničky. A, jo. A to se mi na tom hrozně líbí. Takže nebývá. Láska v karanténě, no. Tak pak koho jsme tam měli, že? Rockstara v Rockstar v písničce Hraj. Dámy a pánové, je to tady. Přichází jedinečná světová kapela, která vás dostane do varu. Jste připravení? Jdeme na to. Tam byly vlastně hned dva hosti, Rockstar tam samozřejmě dělal skreče v tom sole a vlastně tak nějak skrz celou písničku, že jo? To bylo, jaká ta spolupráce s ním, jak jste tam, ale tak jak jste to upekli? S Rockstarem je vždycky ta spolupráce strašně rychlá a profesionální, tam jde o to, že v podstatě zavoláš Dominikovi a on vlastně zvedne telefon, řekneš... Dominik je Rockstar jenom doprodíme. Dominik Turza, tak mu zavoláš a je potřeba mu jako vysvětlit, jakou máš představu a většinou tak za týden ti přijde už jakoby hotová věc. Tak mu to samozřejmě třikrát vrátíš, ale on i přes to všechno to pošle i po třetí, po čtvrtý a pak už je to vždycky úplná bomba. Uh-huh. Takže on z toho je nadšenej tady z těch věcí. Já myslím, že pro každýho DJ, který samozřejmě má nějaký hudební základy, spolupráce s takovou kapelou, jako máme my, s velkou funkovou jízdou, vždycky jako svátek. Takže a jsem rád, že s Dominikem vlastně jsme to dělali a děláme občas okrajově, protože to je enormní množství energie ten kluk, takže jo, to přesně samozřejmě tak. Super. No a v té písni se byl ještě taky Míša Holán, který je tam dvakrát se tam objeví. Určitě. Za prvý na začátku ten mocný úvod, že jo? Tak to je něco, co vlastně navázalo na to, že když jsme hráli nějakou Lucernu, teď nevím přesně, který to byl rok, ale on nám tam vlastně přišel udělat úvodní slovo, že nás tam vlastně jako vyhypoval, jako když na zápase MMA nebo na něčem, že jo? A v levém rohu prostě přichází tady blablabla. Amerika, přesně, takže jako velký jako moderátor a úplně na pána to tam dal. To si pamatuju, že jsem přišel k ním do studia, kde byli s Oldou Heilichem a to bylo hrozně příjemný. Tam právě nahrál asi tři nějaký takey a všechny byly skvělý, tak stačilo už si jenom vybrat ten nejlepší. No a pak uprostřed písničky měl ten citát, že jo. Kritizovat, to znamená usvědčit autora, že to nedělá tak, jak bych to dělal já, kdybych to uměl. Karel Čapek. Tak, a to Karel Čapek, přesně tak. No a k tomuhle řeknu jednu věc, že vlastně vycházel jsem z toho, že v té písničce, když je to takovýhle funkový groove a má to vlastně smysl toho parlament funkadelik, jak se říká, smradu funkovýho, tak oni strašně ty funkeři, ty fakty dobrý a ty legendary, jak se říká, se strašně opírají o Shakespeara, o nějaký citáty Shakespeara. To je pravda. A hodně jdou do literatury a hodně si půjčují a berou citáty. Tak já jsem si říkal, proč bychom tam říkali Shakespeara, když jako jeden borec, který má nejlepší citáty jakoby z naší historie, přesně Karel Čapek, že? Tak myslím si, že jsme šli zrovna do hospody a hledali jsme na telefonu společně jeho citáty. Je potřeba říct hodně věcí, které se vymýšlelo, tak vznikly v hospodě u Václava IV. Na Točínku. Tam jsme jako, anebo na posedu samozřejmě. Anebo na posedu, to je kousek. Jo, přesně tak. No tak tam
jsme tohle to objevili a myslím si, že to má vlastně i docela takovej jako přesah do toho, že jsme věděli, že to album bude trochu jiný než dosavadní tvorba a tak nějak jsme si jako říkali, hele, tak kritizovat to může každý, ale vlastně jako poslechni si to a udělej si jako názor sám. Že? A já si zrovna myslím, že ten Čapek nás tam napad, že on tam v té hospodě někde na fotce z první republiky, že tam někde byl vyfocený. Takhle jsme se k tomu Čapkovi vlastně dostali. Mimochodem ten citát je famózní, to tak krásně vystihuje i dnešní dobu. Že? Jo, přesně tak, kritizovat umí každý. No jasně, a tím pádem to jsme vlastně vyčerpali mužskou část hostů. No a teď tam máme tři zpěvačky s velkým Z. Tak můžeme začít třeba u Natálky Grosové a písničky Ples. To vlastně byla písnička, která vznikla na základě tvojí přímé zkušenosti, že jo? Ano. To vzniklo na základě mé přímé zkušenosti, kdy jsme hráli s Big Benem Českého rozhlasu na plesu v opery v Bratislavě. A to prostě tam došlo k takové jako šílené věci, že my jsme tam sice hráli, měli jsme tam bavit lidi, ale nesměli jsme se mezi ty lidi jakoby jít. My jsme, no já si tam připadáš, jak kdybys byl myš. No. Takže vlastně ty bavíš lidi, ale nesmíš k těm lidem potom jít, jo? Což jako to, já nevím, ty Slováci byli vždycky v něčem fakt jako uchyláci, jo? To fakt jako není možné, tam je ten vzdor a pak pláč, jak říká Petros Michopoulos. Jo, jasně. Ale já je miluju, jako nebyt Slováků, tak ježišmane. Jako ta naš, zrovna kor naše funková muzika na Slovensku má dost dobře položený základ. Jako, jo. No ale každopádně vy jste teda tam nějak hráli a pamatuju si, že pak hrála nějaká jiná kapela v jiném sále a vy jste se tam šli podívat. My jsme se tam šli podívat a tak nějak jsme se začali pohupovat. Že tam nikdo jiný nebyl v tom sále? Nikdo říkal, tam nebyl, ne. Někdo to bylo ve 3 ráno, tak už jsem si říkal, tak to tam nikdo nebude řešit. No, jasně. Tak jsme se tam lehce pohupovali s tou kapelou, protože jim to docela šlapalo. A přišla za mnou nějaká holka prostě v džínách s vysílačkou a začala na mě slovensky řvát, co si dovoluju tam vůbec chodit a ještě k tomu všemu si tam pohupovat a tancovat. No jo, no tak to bylo přesně voda na můj mlýn. Jasně. Tak jsem stropil lehkou scénu v češtině versus slovenštině. No a za 3 dny mě napadl takový refrén a vznikl z toho ples. Přesně tak. No a druhou sloku, pokud vím, tak vlastně to psal Zbyňa Polívka, že jo? Ano. Takhle. Druhá sloka... Což je ta, kterou zpívá Natálka. To je ta, co zpívá Natálka. Tam já jsem tam přinesl nějaký text, vlastně, kde jsem se chtěl jakoby vyznat z té emoce, kterou jsem zažil, tady z té jako divný jako emoce. Ale připadal jsem si furt jak takový ten ubrčený chudáček, který si stěžuje na Facebooku, protože nemá k jakomu si stěžovat. A vlastně pak jsme se Zbyňou Polívkou na to hodili nějakou jako řeč, tak jsem mu to poslal a on teda jako bravurně tam vymyslel úplně fantasticky jakoby nafrázovaný vlastně ten význam, co jsem chtěl, tak on to opravil, bravurně to nafrázoval a myslím si, že to je velice, velice, velice dobrý moment, ta no, druhá sloka. Společnost je v sále celkem vysoká, někteří z nich jenom od oka. Zvánou valčí v spolku a potom tak stát na bar s vodkou a přes fotokoutek a tombolu se pak jste s party fotkou. Jako super. Jo, a přesně tam jsme jako si říkali, že by bylo fajn, kdyby vlastně, protože na ten ples to tak nějak patří, že jo, tam vždycky jsou ty kapely, co hrajou, že jo, je tam nějaký zpěvák, nějaká zpěvačka, nějaký duet, takže vlastně bylo pěkný i ten pár, co jde spolu na ples, že jo, jako, protože o tom vlastně i ta písnička, že jo, jako můžeme sedět doma na gauči, jo, nebo můžeme jít taky na ples, udělat si to hezký a prostě udělat si to po svém. No. A tak prostě nás napadla Natálka, ze kterou vlastně já jsem se znal z nějaký svatby, kterou jsme hráli s mojí ještě jinou kapelou a tak nějak jsme se vlastně nějak jako poznali a začali jsme přemýšlet, že by bylo dobré jako něco udělat i společně, protože samozřejmě zpívá famózně. No a tak z toho vzniklo tak, že přijela natočník a udělali jsme tady tu sloku. Já Natálku znám dlouho, já jsem totiž účinkoval v Bídníkách muzikálu dřív. Sice jsem to vydržel jenom 10 repríz, pak už mi to vůbec jako nebavilo, jak jsem radši slušně odešel, abych se netrápil a netrápili se i okolí.
No a já jsem ji tam tehdy zažil vlastně, že jo, jako desetiletou holku, která tam zpívala jednu z rolí těch holčiček, co tam jsou v tom příběhu, a byla velice šikovná právě, no. A ty, jak jsi tenkrát přišel vlastně s tím, že jste se někde potkali, tak jsem mi poslal tady ty klipy, co dělala, to krásná práce. Tak to jako byl dobrý tip, no, od tebe. Já jsem vůbec nevěděl, že jako takhle v tomhletom typu. A pak jsem ji začal sledovat a to je šikovná holka, hlavně super zpěvačka. Mm. No, což samozřejmě pak i předvedla tady ve studiu, protože to dala úplně v pohodě, ani nepotřebovala moc takeů, pak tam dala nějaký prostě jenom jako adliby, nějaký feeliny a prostě, že jo, okamžitě Ariana Grande model, že jo, jako super. Ano. Bylo super. No, další zpěvačka, kterou jsme si přizvali na spolupráci, byla Eva Burešová, která má samozřejmě s naší kapelou už takovou svoji historii, že jo, takže to ani jsme nemuseli lovit daleko, aby jsme si na ní vzpomněli, my jsme vlastně spíš přemýšleli, co s ní, co konkrétně bychom... Co s ní udělat, no. No, že jako tam nebylo, máme písničku a nevíme kdo, ale tady jsme zase měli zpěvačku a nevěděli jsme, kterou písničku. A nakonec vlastně to padlo na písničku Zapomeň, která je vlastně taky inspirovaná. No. Určitě spousta muzikantů má takovouhle zkušenost podobnou, že jo, tam se zpívá o tom, že vlastně v podstatě je to z pohledu toho zpěváka té kapely nebo z pohledu toho člena, nějakého muzikanta, který si prostě jezdí, zpívá, užívá si prostě ten hudební život, ale doma na něj samozřejmě čeká jeho partnerka, která mu na to taky není zvědavá, že on furt někde jako trajda a prostě chce mít svůj život, no, pochopitelně. A Evě se to tenkrát přesně stalo, že jo, hlavně, to je ta sranda, že jo. Že když se to stalo a pak mi volá vlastně a říká, ty, já zas budu před všema vypadat jako úplná kráva. No a tak prostě jsme si řekli, že... Ale šla do toho, je dobrá. Šla do toho jako nádherně, to bylo jako... Skvělá. Co chceš, co čekáš, abych řekla, že mi to není fuk, to těžko chápeš. Měla jsem často pocit z pekla, nenapsal, nezavolal, už mě nerozpláčeš. Pamatuju tady na točníku, že vlastně přijeli s Přemkem, že jo. S Přemkem, s malým dětskem. Alice přijela. Alice, že jo, manažerka. A to bylo hrozně fajn nahrávání, taky to prostě dala úplně výborně, že jo, přijela připravená, naposlouchala si to a už přesně věděla, co by tam udělala trošku jinak, než jsme jí poslali jako předlohu, že jo. Určitě. A jako úplně výborný, rovnou tam do toho dala taky nějaký jako vokály. Šikovná, feely, všechny věci, s tím se samozřejmě dalo pracovat. Má krásný hlas a je to postavený, že jo, samozřejmě už na dobrých základech všechno, takže... Takže Evička, taky jenom, fajn. Jenom vlastně řeknu, že ta písnička potom začala žít takovým svým dalším životem, protože vlastně v roce 2023, když Eva jela svoje turné, tak Zapomeň byla jedna z písniček, která vlastně na tom turné zněla. Já jsem tohleto turné s ním vlastně odjel. 9 z 10 koncertů, fakt jsme to hráli jako po celé republice. A jako za sebe musím říct, když jsem, to byl vlastně duben 23, když byl první koncert toho turné, tak v Ostravě, v klubu Barák, dneska už ten klub tam myslím není a má tam Štěpán Kozub svůj comedy club, ale tenkrát to byl klub Barák, a že jsem jako vyšel na pódium a jak jsem začal zpívat Mám chuť se vrátit domů, tak najednou jako celý, nevím, 6 první řad, tam byly prostě jako samozřejmě různorodá cílová skupina, ale jako byly tam třeba děcka od nějakých 10 let až po jejich rodiče a prarodiče a že prakticky všichni to tak jako začali zpívat se mnou a říkal jsem si, no prčic, tyjo, tak to je dobrý. No teď tomuhle začátku ti řeknu, jo, že vlastně to Mám chuť se vrátit domů. Já jsem to chtěl asi 1000krát změnit, mě to tam furt jako přišlo takový divný a říkám, ježiš, no to se všichni otočí a vypnou tu písničku, a že to bude hrozný, no a vidíš, no a nakonec se to, nakonec se to ujalo, zpívalo se to v baráku. Jo, a všude možně, no. A hlavně je úžasně, jak to ty lidi znají, jo, to prostě to jako vy jste to s tou Evou podali tak, že fakt se to líbí a to je strašně dobrý. No, ono, jak je to příběh ze života, tak se to asi jako... Má to famózní intro, Krištofa Pobořila. No, tak to je ale úžasný, že samozřejmě na streamovacích službách nebo i na albu je to jako cesta domů, nebo cesta návrat, domů. Návrat domů. Návrat domů,
no, je to oddělený, aby tam, protože někdo samozřejmě předehru si poslechne, mají rád, ale někdo už chce rovnou tu písničku, no, jsme to oddělili, aby se to dalo přeskočit. No, No ale jak říkáš, no, přesně, Krištof Pobořil tam vymyslel úplně nádhernou předehru a jako zase to tomu dodává úplně jiný. Já jsem k tomu napsal symfoniáček, takže se to podpořilo. To byl romantismus, jak se to říká, hollywoodský romantismus. Ano, výborně. No a od hollywoodského romantismu se posuneme až skoro k ekoaktivismu, protože třetí zpěvačku, která je jako hostem na našem albu Neříkej top, dokud tě nepřeskočí, je Eliška Mrázová, neboli Elis Mraz. Yes. Tady vlastně to bylo tak, že já si pamatuju, to bylo ještě na Řeznický, to znamená ještě předtím, než vůbec bylo studio Točník, tak že jsme tam seděli a ty jsi mi pustil jako první nějaký demo toho a říkal si, hele, mám tady takovýhle groove, který mi přijde jako Michaelovský, že jo? V podstatě bylo to takový, no, první myšlenka, co mě jako napadla, ta atmosféra, ten vibe toho, byla taková jako Michaelovo album Invincible, že jo? Z roku 2001-2000. A vlastně vím, že jsi mi jako říkal nějaký nápad na text, že to mělo být o nějakým, řekněme, fiktivním člověku, co si pěstuje prostě na zahrádce prostě svoje kytičky a je prostě jako šťastný, pohoda. A já jsem si říkal, jestli by přece jenom, když už je to jako takovejhle groove, který nám připomíná Michaela Jacksona, a samozřejmě Michael Jackson ve svých písničkách řešil i poměrně jako závažný témata, a často i nějaký věci, co se týkaly třeba životního prostředí nebo prostě společnosti a tak. Říkal jsem si, že by bylo fajn, kdybychom k tomu vymysleli trošku nějaký jako téma, který by bylo trošku jako zajímavější přece. A už ani nevím, jak jsme došli nakonec k těm plastům. Já ti řeknu, jak jsme k ním došli, protože mně se strašně líbí, vlastně v rámci toho ekoaktivismu se mi líbí, že se mi úplně nelíbí takový ten agresivní, hysterický ekoaktivismus, přesně cákání barev, že jo, řvaní, prostě hysterie na konferencích a kdo ví co. Já si myslím, že takovýhle věci jsou velkým problémem a měly by se řešit právě s čistýma hlavama a s nějakou vzájemnou úctou mezi oběma stranama. No a pak jsem narazil na Facebooku na takovou stránku, která se jmenuje For Ocean. A to je normálně, teď jak to říct, organizace, asi organizace, to úplně bych kecal tady v tom, ale vím, že oni vlastně dělají to, že sbírají plast z moře a dělají z toho různý modní doplňky a nebo z toho dělají náramky, ty si to můžeš koupit a vlastně tím přispěješ, že nosíš ten náramek, který všichni nosí na ruce běžně a je dělaný v Číně a pak většinou v tom moři skončí, tak přesně tak tady máš náramek z plastů, který jsou vylovený z moře, jsou zrecyklovaný a máš prostě vlastně ten punt z toho, že si proto jakoby pomohl nebo přispěl. Jo, přesně tak. Jo. A to, tady to mě nadchlo takovým způsobem, že vlastně jsem si řekl, no dobře, no tak uděláme písničku o plastech, teď to je přece doprčit strašně důležitý téma. Protože samozřejmě ten velký ostrov, že jo, v Tichém oceánu o velikosti několika evropských Francie zemí. Prejsná, no, já nevím, jestli snad Francie a Španělska dohromady, nebo jakože obrovský, že jo. Ze kterým se hrozně těžko něco dělá, protože prostě už je to všude. A původně se ta písnička jmenovala Plasty, že jo? Pak jsme to přejmenovali na někde v mořích. No a vlastně pak přišla do hry Eliška Mrázová, kdy... A tam ještě já to ještě řeknu zpátky, jo? Protože vlastně já jsem nechtěl to jakoby říkat, protože říkám, já jsem narazil na tu stránku, něco jsem si zjistil a vlastně když jsem tu písničku začal řešit, tak jsem si fakt normálně přečet historii plastu, jo. Prostě z různých Wikipedii a všechno. Jsem zjistil, že to bylo založené v Londýně, že vlastně na výstavě se to ukázalo, jo. Že lidi chtěli ohebnej prostě produkt, který je více účelový prostě a jednodušší, lehčí a takovýhle věci. A pak musím teda říct ještě jednu věc, že jsem kontaktoval svého kamaráda Američana Davida Murphyho, což tehdy byl ředitel Greenpeace Česká republika. A zavolal jsem mu a normálně musím teda říct, že s Greenpeace mi kvůli tady tomu nápadu věnovali několik sezení. A já jsem jim přinesl ten text a říkal, hele, je to blbý, neříkám tady nesmysly, neplácám tady blbosti. A oni skutečně si dali tu práci s tím.
aby zjistili, jestli tam nejsou nějaké jako věci, že jestli si tam neprotiřečíme třeba nějaký ty PVC skleničky, jo, víš, jo, jo, to. Ono jo. To tam nakonec nebylo. Nebylo, to je pravda. No. Ale fakt skutečně ta spolupráce na tom byla s Greenpeace, což už taky není organizace, která dělá to, že se připoutává na koleje. Tak, taky už vyzráli a myslím si, že právě oni jsou jedni z těch neziskovek, která se tady těm tématům jako věnuje, myslím si, s čistou hlavou a na úrovni. A tak jenom to jsem chtěl říct, že vlastně tady to ještě, než jsme šli za tou Eliškou, tak že ta práce s tímhletím tématem byla trošku hlubší, než třeba když píšeš o lásce. No jasně, protože to všichni známe a víme, že tam si protiřečit můžem, protože tak to prostě v životě bývá. No ale vlastně pak, ono to totiž původně, ta část, kde teďka je vlastně Eliština sloka, tak tam byla další sloka, kterou jsem já zpíval původně, že? A tam právě byly ty různé témata, PVC, skleničky, brčka na baru a takhle. Ano. A pak vlastně jsme mluvili s Eliškou, protože já jsem se s ní znal vlastně ze soutěže Hlas Československa v roce 2014, ve kterém jsem byl. Ona se dostala dál než já, respektive v jednom kole mě dokonce vyřadila. Ale místo toho, abych samozřejmě jako trpěl nějakou záští nebo něco takového, ne, tak protože ona samozřejmě zpívá úžasně. A takže jsme se někde potkali a vlastně jsme si řekli, tyjo, my bychom mohli spolu něco vyrobit a já jsem si vzpomněl, hele, vidíš, my máme teďka vlastně tuhletu písničku a ona, protože má takový jako dost silný hlas na takový ty, jako když řeknu blbě ječák, jo, ale takový ten jako způsob, ten správný, takový ten jako Rosie Gaines nebo Chaka Khan, jo, a tyhle ty, tak vlastně se to do toho hrozně hodilo, protože původně já jsem to zpíval taky dost tak jako nařvaně až a vlastně mohl to být takový hezký jako ženský, ani ne protiklad, ale spíš jako ženská verze toho, co jsem tam dělal já. No a Eliška ale řekla, že by si tam radši vymyslela vlastně úplně vlastní sloku a tak si to vlastně celý vyrobila po svým, jak ten vokál a ty sazby a to všechno, tak vlastně celou tu sloku a za mě to teda jako pozvedlo tu písničku ještě zase o level výš. Já jsem byl hrozně překvapený, protože já jsem jí předtím, samozřejmě chtěl jsem s ní spolupracovat stejně jako ty, že když jsme to probírali, sám si na to pamatuješ, tak prostě, ale jako koukal jsem na ty její písničky, co ona dělala a přišlo mi to furt takový jako R&B, takový hezký, melodický všechno. No ale to, co tady odpálila za ty hlasy, to jako... To jsem měl pocit, že prostě za náma přijela Beyoncé, která se naučila zpívat česky jako v některých momentech. Jako. Takže to, jako, to bylo hrozně fajn. A vlastně na to, že jsme řešili jednu písničku, tak jsme ji řešili 5,5 hodiny intenzivně. A fakt jsme na tom pracovali dost intenzivně a dost tvrdě. A musím teda říct, že jako s tou Eliškou to bylo hodně profi. Mm-hmm. To bylo fakt. A to bylo zase covid, ne? Furt, že nějaký, já myslím, že jo, že to bylo ještě v době covidu. Že jediný jídlo, kde jsme si mohli dát jídlo, byl snad Mekáč nebo něco takového. Jo, to je možný. Jako, no. Že to bylo takový, všechno to bylo takový ještě myslím, taky omezený. Všichni tepláky mikiny, víš? Jo, přesně tak, to byla ta doba, no dneska už tepláky samozřejmě nenosíme. No, hele, to jsou vlastně ty zpěvačky, které jsou jako velmi v popředí, ale jedna věc, která je taky potřeba zmínit, a to je na té první části alba i na té druhé části alba, tak jsou tam tři další zpěvačky, které vlastně jsou jako vokalistky nebo back vokalistky. A to jsou tři skvělé holky, začnu třeba Diankou Kalašovou, kterou lidi můžou znát třeba z Československo má talent nebo The Voice, myslím, 2019. Pak je její spolužačka z Pražské konzervatoře Valentina Vlková, to je výborná slovenská zpěvačka, která dneska třeba zpívá vokály Janě Kiršner, ale taky ji můžou znát lidi z projektu Mňaulou X-Val. No a taky Karolina Fischerová, se kterou se známe už velmi dlouho, ta zpívá třeba s Aničkou Slováčkovou, ale už s náma taky zpívala několikrát s Evou Farnou a s dalšíma super lidma. No a to jsou vlastně tři holky, kterými jsme pozvali na vokály, protože pokud vím, tak my jsme do té doby, nebo aspoň za mýho působení v kapele jsme vlastně jako nedělali, že by nám vokály zpíval někdo jiný než někdo z kapely. A tak jsme se vlastně do toho pustili, takže holky nám to zaspívají. A bylo to ještě v době, kdy jsme měli těch 16 původních písniček a plánovalo se, že to bude jedno album. Že? Až pak jsme to teprve nějak rozdělili tematicky, jak jsme říkali na začátku tohohle dílu. A to bylo taky vlastně jako hodně zajímavý. Možná, že to si necháme na příští díl.
Jak vlastně jsme tady uvařili zpěvačkám hlavy. No, protože to je na písničce, která se týká toho dalšího alba. Že? Jo, přesně tak. Já, takže k tomu se ještě dostaneme. Ale než ještě se rozloučíme pro dnešek, tak vlastně, jaký jsi zaznamenal reakce na to první album? Jenom řekněme, že to první album se teda jmenuje Neříkej top, dokud tě nepřeskočí, a křtili jsme to 1. června 2022 v JazzDoku. Mm-hmm. Vyšlo na CDčku, vyšlo taky na digitálních platformách, takže lidi si to mohli poslechnout a byly na to samozřejmě nějaké reakce, že mělo to nějaký jako rozdíl oproti těm předchozím. No, co mm-hmm. jsi zaznamenal třeba? No tak jde o to, že dost lidí přivítalo to, že jsme v tom zvuku postoupili spíš od takového toho akustického instrumentálního hraní k tomu samplování, k tomu programingu. Jako můžu říct, že byla na tom velká práce ve studiu, ten programing jako zabírá někdy až moc neskutečně moc času. A jsem rád, že to jako tady to ty lidi ocenili. Pak samozřejmě byli takový ty skalní někteří, kteří jsou s náma od začátku, od těch Tower of Power, jak se říká. Tak ty zase třeba přišli a řekli, hele, jako super, jo, dobrý, ale stejně se mi nejvíc líbí, když tam groovuje ta basa s těma živýma bubnama a tak. No ale vesměs dostal jsem dobrý ohlasy, zejména od různých rádií, třeba Radio Color nebo takhle. A ty nám řekli, ty mi vlastně řekli, že jsme udělali hodně velký jakoby krok dopředu, co se týče toho pojetí, toho stylu, který my děláme. A přijde mi, že se to hodně přiblížilo lidem taky, běžným. Rozhodně, no. Ono se tam totiž často se setkávám s tím, protože já jsem měl vlastně taky podobné reakce od lidí, kteří společně se mnou byli fanouškama Top Dream. Já jsem poprvé byl na koncertě Top Dream asi 2010, takže vlastně jako už jsem taky nějakým způsobem sledoval tu cestu a to jak prostě pak vznikly ty další alba, byl jsem několikrát na koncertě a všechno a spousta kamarádů se mnou. Pak já už jsem samozřejmě byl v kapele a účastnil jsem se toho procesu a tak jsem mohl vlastně už získat zase tu zpětnou vazbu trošku jinak a některý kamarádi třeba z Kadaně, když slyšeli ty nové věci, tak řekli, no, hele, za mě to už není úplně Top Dream, jakože už je to takový jako jiný. A já říkám, tyjo, vlastně to je dobře. Zase jako kapela se nemůže neustále opakovat a furt to dělat stejně. Pak bychom dopadli jako, jméno si doplňte, ale že jo, prostě pokud kapela bude znít, že jo, třeba 20 let pořád stejně, tak to zase jako nebude nikoho zajímat. No a není to hlavně dobrý, jako protože my jsme tady zmiňovali to, že jsme tady poslouchali prostě 20 Princovo alb. Každý byl úplně jiný. A to je ta cesta, která mě baví a já bych si takhle představoval, že by ta kapela mohla jít dál, protože takhle, já sám jako muzikant nevyhledávám angažmá v jedné kapele jenom. Já bych zešílel hrát furt to samý. A já naopak si říkám, že hudba je různorodá a my máme, všichni říkají, že už je všechno vymyšlené. Já naopak říkám, že to je výhoda, protože ta muzika je dneska tak různorodá, tak v různorodých pohledech a ve fúzích vzájemných, že je strašně fajn, že si můžeme vybírat a že může každý tu hudbu směrovat trošku jinak. Já dokonce si i myslím, že zvuk by neměl být měřítko toho, jestli to je ta kapela, jestli zní jako kapela nebo ne. Já si myslím, že spíš by lidi měli pochopit ten flow, tu energii a tady ty věci. A hlavně taky vlastně dost důležitá věc je, že jako je něco úplně jiného album a něco úplně jiného vlastně živý hraní, že jo? Protože často vlastně ten způsob, jak to zaznamenat na tom albu, je prostě, to má nějakou svůj koncepci, že jo? Má to prostě často tam vlastně ani ne všichni z té kapely figurujou, že jo? Protože je tam prostě nějaká představa o tom, jak to bude znít, něco se naprogramuje, něco samozřejmě přijede někdo nahrát, ale vlastně ani to nemá být stejný, že jo? Protože je to taky jo, na tom koncertě můžeš ty lidi strhnout i tím, jak to vypadá, tím, jak prostě můžeš, já nevím, nějakou část hrát díl a jenom se tak... tam i tanečníky, že jo? Přesně tak. No ale na tom albu, že jo, tak někdo si to poslouchá v autě, někdo si to poslouchá prostě, já nevím, ve fitku, někdo prostě si sedne na gauč, zapálí doutník a poslouchá, že jo. Tak vlastně jako není to úplně vždycky stejný a tím pádem ta album verze je zákonitě prostě jiná. A je to tak dobře. A myslím si, že tohle se nám docela jako povedlo. Tohle strašně mě inspiruje, v tomhle mě inspiruje skvěle Neo zpěvák, jo? Který vlastně všichni znáte jeho písničky, všichni víte, že to je taková jako ducka prostě, nebo kdo ví co, že záleží taky samozřejmě, co vydá. Ale je to takový prostě hodně jako zprodukovaný. No a pak se podíváte na živák a tam je nabouchaná, našlapaná rytmika. Jsou tam fóry, jsou tam jako fakt věci, které jsou prostě naprosto
famozně zaranžovaný, ta kapela to umí, hrajou to skvěle, basák tam hraje asi na 4 synťáky k tomu, prostě bubeník, ten tam jede bomby, prostě. A to si myslím, že je ta cesta, kterou Amerika objevila opět zase jako první, prostě. Že oddělit ten poslech doma, na Spotify nebo těch digitálních platformách, nebo na vinilech, že jo, od toho, když se seberu, zaplatím vstupenku na podporu umělce a jdu tam. Jasně. Protože tam by to mělo být jinak a mělo by to být víc našláplý. Ne tak jako doma, protože kdybych poslouchal furt jenom našláplou muziku, tak mi třeba z ruky vypadne hrneček s kafem, že jo? Nebo... No pravděpodobně, určitě. Minimálně s kafem teda chci říct. Hele, jo, tak já si myslím, že to je takový hezký závěr toho, jak vlastně vznikalo a jak bylo přijatý to první, nebo ta první půlka toho dvojalba, to znamená Neříkej top, dokud ti nepřeskočí. No a v příštím díle se zaměříme zase na tu druhou část, která se jmenuje Sláva vítězům, čest uraženým, a povíme si taky o tom, jak jsme uvařili hlavu třem zpěvačkám. Oh yeah. Takže naslyšenou u dalšího dílu, tady je Kuba Vaňas a Petr Harmáček, ahoj. Naslyšenou.